Pěkný den vám všem, kteří sledujete náš podcast. Týden uplynul jako voda a je tu další rozhovor, 12. Do našeho křesla dneska zavítal člověk, který všechno, co dělá, dělá dobře. Ať je to režie, fotografie, veganství nebo helo. Jsme rádi, že k nám zavítal nejlepší David Chvátal. Já tě tady moc vítám, čau Davide. Čau Honzo. A mám na tebe první otázečku. Kdy pak ty jsi byl poprvé ve skate shopu a kdy tě napadlo tam jít vůbec? Proč? Proč tě napadlo tam jít? Takže proč mi to napadlo? Já už jsem vlastně měl skate jako malej kluk, takže jsem jezdil někdy ještě třeba kolem 8. roku už na nějaký jako takový ty rebě. Okay. Jezdil jsme vždycky downhilly s kamarádama různýma. A já jsem z Davids, takže jsem tam měl vlastně Vasa skate shop tehdy. A dělal tam Ivan Zobák Pelikán. Aha. A tak nejdřív jsem se tam tak jako ochomital, on byl vždycky komunikativní, že se se mnou bavil, já měl radost, že se se mnou baví někdo takovýhle, jako byl Ivan. A pak jsem si asi půl roku šetřil na skate a koupil jsem se ho tam, no, první. Kolik ti bylo? 13. 13. Myslím, že to bylo něco mezi 93 a 94 rokem. A ten skate mi vydržel přesně asi 14 dní a pak mi ho ukradli skinheadi na stavě. Takže od rozdělení Československa skateuješ? To bylo, myslím, dřív. 93? Jo. Shit. Hezky, hezky. Dobrý. Hele, co tě všechno zaujalo v tom skate shopu? Byl to jenom skate, nebo byl očarován něčím jiným? Něco, co jsi chtěl? Já jsem se teď cestou jsem vzpomněl, že vlastně první věc, jako co mi evokoval skate, byla videohra California Games. To byl na Commodore 64. Na čem? Commodore, to byl takový jako starý počítač ještě. Z roku 93? Nevím, co to bylo za rok, ale úplně super starý. A vlastně ty jsi byl jako dva pankáči celý downhill a kopal si toho druhého pankáče na zem, takže to bylo jako první moje setkání se skatem a rovnou takhle jako super kórově vlastně. A fakt, jo. Hustý, hustý. Hele, tykal ti Zobák ve skate shopu? Jo, tykal a vlastně mě to hrozně bavilo, že já jsem taky tykal, že mě bylo, já nevím, z těch 12-13 a já nevím, mě mohlo být něco kolem 20, možná víc, já už nevím. To asi byla novinka pro tebe, že když někdo tykal v obchodě. Jo, bylo to taky jako v té době vlastně mi to přišlo normální, protože ve každém skate shopu pak jako si zjistil, že ti vlastně tykají a bylo to jako divný, když si přišel do skate shopu, někdo tě vykal, jak ta komunita tady byla menší. Tak vlastně i když si někoho potkal třeba v metru a měl disíčka, tak si mu jako řekl čau. Že to bylo prostě, já nevím, když jdeš na vodě, říkají si lidi ahoj, nebo cyklisti, tak jako ty jenom podle hadrů si věděl, že to je skejťák. Že vlastně, když měl někdo i 3/4, skejtový boty, cokoliv, já nevím, nějakou dose, pose, prostě mikru, tak mu řekl čau, jakože jsi taky jako v tý kru, prostě dose, pose, taky drahý mikiny, vůbec jen si to bylo za firmu, ale bylo to jako in v té době. Okay. Taky to bad and bad, ne? To nevím, to jo, to bylo takový, no to je jedno. Hele. No, kde jsi včera byl, Sádr? Že bral jsi nálepky ve skate shopu? Hele. Byly už nálepky tenkrát? Ve skate shopu byly samolepky, ale já jsem na to úplně nebyl na samolepky. Ne, no, nebyl jsem na ten sběrač. Jako takhle, dělali jsme si třeba trička sami, protože jsme neměli peníze na jako thrasher a tak, tak jsme si třeba nakreslili fixou thrasher. Fixou? A dělali jsme si takovýhle jako fakeový trika, protože jako, víš co, tam ty trička stály třeba 1200, třeba ty dosepl se stály 1800, takže no, úplně přepálený ceny. A ty platy, že jo, jako nemusíme říkat, kolik byly tehdy, ale nebylo to úplně na to, aby si skopal jako trička za litr a dál. Takže jsme si je třeba nakreslili sami, nebo jsme se snažili nějak jako tiskom, já jsem byl, že jsme na nějakém dětském táboře a koupili jsme si vlastně fixy na textil a já jsem si udělal thrasher triko. Jakoby. Tak kolik, jsem měl chodil ven. Kolik jsi měl takových triček vyrobený? Třeba 3-4, no. A co kromě thrasheru ještě? Co tě bavilo za skateový firmy v té době? Acme byl, Acme. To byla firma, která už taky neexistuje. To měli, není, no. A hlavně v té době byly ještě skatey se slikem nebo bez sliku, což je vlastně jo, že, sklůznice. Že jsi to nemusel mazat, že? Že jsi to musel mazat a akorát časem ten slik jako se skroutil. Byl to fakt bizára, my jsme jezdili na skatech třeba 7 měsíců, takže už to vypadalo. Jako kdyby si vzal hoblíka a začal si nějaký jako plast kroutit a měl to dole ze skyta. Takže to jako taky mělo svůj neduhu a možná to i se míní lámalo, se říkalo, že to bylo zpevněný. A kolik jsi jich zlomil, těch slikových? Hele, já jsem vlastně moc nelámal skateů, protože fakt jsem měl první skate třeba rok a už měl taky ty úplně obroušený hrany a nedal se na tom v podstatě dělat nic. Okay. A to byla první věc, co jsi koupil ve skate shopu, byl? To byl skate shop, to byla deska a kolečka i treky.
A ty kolečka byly 42 mm a půl velikost, myslím. Obaly na ložiska. Obaly na ložiska a skate jsem si vybral, nevím, co to bylo za firmu, ale líbilo se mi, že bylo na jedné straně byly jako černý ovce, který nemají rádi bílou, a na druhé straně byly jako bílý ovce, jako když se dívám, jsem tu černou, takže to bylo taky jako, líbilo se mi to k tomu tématu skateboardingu. Ovčí Ying Yang, jako. Jo, a track byl, tracky jsem měl Galving, a jezdil jsem na strašně utáhlej trackách, takže jsem lámal třeba jednou týdně Kingpin, že to prostě nemělo vůbec žádný jako soft, jako dopady, nic. Kde ty jsi vůbec začal skateovat? Bylo to v Česku? Protože vím, že jsi strávil mládí i v jiné zemi. Jako ten pravý skateboarding začal v Čechách. A ten levej? Ten levej, já jsem žil v Kuwaitu a v Dubaji nějakou čas s rodičema vlastně. Aha. A tam vlastně jsem se taky dostal k tomu skateboardingu, jako, že tam víc jako v té době, jako 80. tam hrály už takový ty jako filmy jako americký a tak, takže tam ten skateboarding si nějak viděl. Třeba v Policejní akademii, kolikátý a tak, takže už nebo MTV tam bylo, takže si jako trošku nasál ten vibe a hrozně se mi to líbilo, ten styl. Ale tam samozřejmě nebyl skateshop, že jo, nějaký pořádný. Takže nakonec až v Praze jsem se tomu nějak jakoby dostal. Takže v Kuwaitu se neskejtoval? Jako jo, ale na těch rybičkách právě. Jo? Takže jsem tam nějakou rybu a jezdil jsem tam s nějakýma jako místníma, jenom jako, že jsme koukali na Želvy Ninja a jezdili jsme na skejtech. Tak jezdil na skejtech. Že? A kde jste, jako, kam jste se jeli projet? Do pouště nebo kam? Jako, kde se hele, takhle v takovýhle zemi dá skejtovat? Tam byly vlastně mramorový, většinou když jsem měl barák, tak to měl taky jako mramorový garáže většinou, jako aha, podloží, takže jsem mohl jezdit krz baráky, prostě byly tam nějaký schůdky, který si sjížděl na té ryby. A plus byly super silnice, vlastně nebylo tam tolik aut, takže jako se dalo jezdit. A lidi neproudili? Ne, tam lidi vlastně neproudili vůbec, jako na nic, tak nějak. Fakt? A když jsem se pak vrátil do Čech, tak jsem zjistil, že tady jako lidi proudí skoro na všechno, ale tam to bylo v pohodě. No, to je takový náš zvyk. A pověz mi o tom Kuwaitu ještě, jako. To bylo předtím, než to napadl Sanám, nebo potom, co to napadl Sanám? Před válkou vlastně. Před válkou? No. V Perském zálivu. V Perském zálivu. Přední. Jo. Vlastně my jsme tady byli, já jsem vždycky byl 3 měsíce v Čechách. Aha. Jako my jsme, protože tam ta škola měla o měsíc díl prázdnin. Aha. A jak o měsíc díl prázdnin? To já jsem měl výhodu, my jsme chodili do české školy, ale jako v Kuwaitu byly 3 měsíce prázdniny. A já si jo, takže já měl tu výhodu, že jsem vlastně před tím, než začaly prázdniny v Čechách, tak už jsem měl měsíc prázdniny, takže jsem vlastně přijel o ten měsíc dřív a užil jsem si to jako takže léto. Takže 3 měsíce jsme na prostě dovolenou. 3 měsíce, no. Takže to byla pohoda. A v tom Kuwaitu jsem žil od 5 do 11 let zhruba nějak okay, tak. Okay. Plus minus, než právě Saddam Hussein napadnul Kuwait. Aha. A my jsme v té době tady byli vlastně na té jakoby dovolený. Okay. Jo, vy jste tady byli na dovolený mezi tím, že dáme se do Kuwaitu. Přesně tak, no. To jste asi nespěchali zpátky úplně. Hele ne, ale jako nevýhoda toho byla, že vlastně ty lidi, co tam jako byli v té době, tak stihli třeba si odvíst nějaký majetek jako zpátky do Evropy a je, nám to tam skoro všechno zůstalo vlastně. Takže to byla ta nevýhoda v té výhodě. Takže se nám jezdil na tvým skateu? Možná, je to dost možný. No, oni ho pak potrestali. Pak ho za to obesili, hajzla. Jaký je trik na skateu ty jsi viděl úplně poprvé? Že jsi řekl, musím si jít sehnat skate. Poprvé jsem viděl to kopání jako z downhillu v té vidoře. Jo? A pak ne jako opravdu vždycky, jako, když někoho viděl udělal olí nebo něco. Jako na vlastní oči nebo v televizi? No, no jasně. Na vlastní oči. Ale to nevím, ale já, jak jsem byl do Devicích, tak tam byl Lenin. A tam jsem často viděl lidi jako jezdit skatery, že? Takže tam jsem viděl spoustu triků nějakých. A hrozně se mi to vždycky líbilo. A tím už a vzpomeneš si, co to bylo první? Trik si nepamatuju, ale vím, že tam jezdil Richard, který Richard? Měl přezdívku Jady vlastně v té době, okay, taky vysoký. Okay. A myslím, že tam byl v té době i Piškot, já jsem ještě ho neznal, ale jenom jsem tam jako vydal a pak jsem se vlastně s ním seznámil během chvilku na Stalinově. A první místo, kde jsem jezdil, vlastně bylo jakoby výstaviště, tam jsem přišel. Tam byl skatepark na výstavišti. Kousek park od dechu Juliuse Fučíka? Jo, jo, vlastně kousek od toho, jak je teď ten skatepark, aha, ale tak jako blíž, jak byl ten kontejnal, tak tam byl vlastně skatepark velký, s velkou rampou ze všim. A já jsem nechtěl přijít na Stalina, protože znáš to, tam jako musíš přijít s nějakým skills. Znám, já tam chodil 5 let.
Takže jsem vlastně šel do toho skateparku, do fučíkárny tehdy a zrovna to odvážely bagry. A, takže jsem jenom viděl, jak ty překážky jako odmontovávají a jede pryč, tak jsem hned šel na stavě. Hele, a jaký trik ty jsi udělal ty jako první? Jako úplně. První jsem se učil olí. Který, že jsi řekl, dobrý, tak teď jsem udělal nějaký trik. Jo, jako první byl olíčko. Jo. Tam jsem měl jako rychlej progres na olí, ale pak třeba první taky ten flip, to mi trvalo daleko díl. Mě spíš do začátku jaký ty olíčka frontsidy a jako spíš do výšky věci a ty technický jsem musel víc jako dřít vždycky. Ale ten pocit, když uděláš poprvé životě flip, je jako neskutečný. To je jako, kdyby si dostal on, prostě Lamborghini jako k Vánocům. Popisoval Mára. To je jako nejlepší, to jako do dneska to, to asi nepozná úplně. Těžko se to vysvětluje jako fotbalistovi třeba, nebo kanoistovi. Hele, ty jsi měl od začátku vždycky jako dobrý věci na skate, nebo byl to ten struggle, jako, že jsi musel zhánět dvoje ty věci, podložený desky a zlomený desky a slepený boty a tak dále. Prošel jsi s tímhle, nebo? Jo, jo, určitě. My jsme vlastně skateovali v taký partě jako Matyáš Abanec, což je brácha Maxima, který tady byl přede mnou. Přeme Galera a David Klos a takovýhle a jakoby tehdy z nás jako skoro nikdo neměl na to ty peníze. A já si ještě pamatuju, jak mi Matyáš právě říkal, že se jeho malý brácha bude mít, že jako od něj zdědí ty věci, že jo, ty trička tak, že on bude růst a on to bude dostat. A abych se k tomu vrátil teď, tak já jsem vlastně si půl roku šetřil na první skate a to mají ukradli hned náckové, prostě na stanovi. Fakt, jo. Mě bylo těch 13 a tam naběhli nám na stránem 20, 26 letech týpků. Utek, protože měli baseballky a nunčaky a házeli dlažební kosky, takže to byla jako potřeba utíct. A skate asi nevzal? Hele, já jsem, on byl jako trošku dál ode mě a to už jako půd sebezáchovy zvítězil nad jako zachraň skate, když vidíš jako prostě gang nějakých. A nevrátil jako se potom ten skate nějakou záhadou? Oni to vždycky někde šli někomu prodat a... Ale v té době ne, no, bohužel. Možná to někomu prodali, nebo vyměnili za nějaký piva, nebo za nějaký hákový kříž, nebo co to sbírají. ale bohužel, no, nevrátil se, takže já jsem měl takovou jako utopii, pak hned jako 14 dní potom jsem začal, že už jako nebudu skateovat, protože bych musel jako zase znova šetřit. A už nevím, jak jsem to jako vyhastoval, ten nový skate, asi jsem to koupil ojetý nějak jako, ale... No, určitě jsem pak neměl jako super výbavu a jak jsem říkal, ty trička jsme si třeba malovali a boty si slepil šugou nebo dal si tam kůže, nebo kubercovka. To, jako kubercovka. Kůže. Takže hele, tak. A takže tvoje první místo na skateování byl Lenin nebo byl to nějaký? Byl to Stalin. Byl to nějaký schodek Stalin? Tam jsem právě seznámil se s těma klukama, jak jsem říkal, plus jako další a... Měli jsme vlastně jako tu první crew a jezdili jsme i na Lenina, na Koněva, pak nahoru na Bulhara, jakože jsme to tam pak jako střídali. Na Bulhara? Kde na Bulhara? Bulhar je vlastně ambasáda nad vysokýma školama, kde je takový červený bank, možná jste to viděl v nějakých videích. Jo, jo, to je nějaký ruský, ne? Nebo něco takovýho, ne? Bulhar, takže bulharská ambasáda. Bulharská ambasáda, jo. A tam na nás třeba lili vodu vlastně z druhého patra, jako ať tam neskrytem, tak právě vždycky házeli tam kyblíky s vodou. Takhle je dobrý, bylo ještě jako na Čechy dobrý, jako ten styl vyhazování. To byli Bulhaři, to byli od Nikolase někdo. Hele, ty si prej začátku hrozně lámal jednu dobu desky. Jo, jo, já měl problém vlastně, že jsem měl taky tvrdší dopady, jak jsem měl asi ty tracky utáhlý hodně, takže když jsem se učil tracky nový, tak jsem hodně lámal skate a tím pádem jsem jako přišel o ten progres, protože jsem se třeba naučil nějaký nový trik a nevím, třikrát jsem ho dal, po čtvrtý jsem zlomil skate a koupil jsem si novej a to samý, tak už jsem prostě nemohl ten trik dělat znovu. No. Takže jsem se třeba učil v té době switchfar a jako dělal jsem ho 14 dní a pak jsem se ho třeba půl roku nedělal, jenom kvůli tomu, že jsem věděl, že jako bych zlomil skate a... takže ti to jako seklo takhle vývoj. Jo, jo, hodně vlastně triků, třeba no fronthill jsem hodně lámal skate, tak jsem ho jako dělal jednou za den radši prostě, aby, jako, aby to bylo v pohodě, no, abych na to jako měl skateovat dál. Ty jsi byl v rapové kapele. Jo, my jsme... Jak se k tomu dostal? Hele, vlastně, když jsme dělali s Tomášem Hankem Prahy, jako skateový videa, tak jsem chtěl k tomu i udělat vlastně soundtrack nějaký. Aha. A tehdy na Stalinově začal skateovat Antvi. A když jsem ho poprvé potkal, tak mluvil jsme spolu anglicky, protože jsem vůbec nevěděl, jako, že Čech, prostě Černok z Philadelphia. Je sám Pražáka. A on tam rapoval, že jo, takže jsem myslel, že je prostě fakt amík, a tak jsem si třeba
týden mluvil anglicky a pak jsem si myslel, že mluví jako líp česky než já v podstatě. Takový jako hodně zná dějiny, prostě České republiky, všechno úplně perfektně na den, jako si pamatuje všechno, takže okay. Je to vlastně Čech jak poleno úplně. A no, tak jsme vlastně tam rapoval, já jsem začal dělat beaty nějaký a udělali jsme první songy, které už jsou myslím v Praze 2000. Ty dělal beaty? Já jsem dělal beaty. A on dělal texty? On dělal texty a rapoval. A ty jsi taky rapoval? Ne, jenom... to jsem rapoval. Nemám na to skills, ale no, takže jsme vlastně udělali kapelu Notes from Prague, pak se k tomu přidal ještě můj brácha Michal Chvátal. Máš bráchu? Já mám bráchu, ten právě pak vlastně a postupně, jak už jsem toho dělal moc, jako točil, fotil, střihal, nevím, tak jsem řekl, že už jako to jako ten beatmaking dám pryč a už to jako převzal brácha a pokračovali v té kapele. Kdo v té kapele všechno byl? Takže vlastně jsem to byl já, brácha, DJ Negativ, to byl a Antvi, samozřejmě to byl takový ten korovej jakoby náš crew, jádro crew. A do toho se pak jako nabylo spoustu různých muzikantů, kteří se střídali, ale tím, jak jich bylo hodně, tak bych nerad to jmenoval, abych na někoho nezapomněl. Takže podívejte se normálně buď na Spotify Notes from Prague, nebo to vygooglujte, já jsou i klipy na YouTube, takže mrkněte na to sami. Jaký muzikanti se tam, na jaký nástroje se tam objevili všechny? My jsme pak měli vlastně i živý vystoupení, takže tam byla pak nakonec jako bicí živý, kytara, basa a to myslím všechno, to asi stačí. Plus tam vlastně brácha hrál jakoby ty instrumentálky, že tam pouštěl a DJ tam dělal scratche do toho a to se ještě tehdy dělal hip-hop do scratche, takže to fungovalo skvěle. A vlastně měli jsme různý tour na nějakých festivalech a na skateových eventech hodně jsme hráli, včetně jako premiéry, jako Black Rabbit a myslím, že i Prahy nějaký. Comeback nechystáte? Comeback se nechystá. Proč? Myslím si, že tam nějak to skřípalo mezi nějakýma členama pak. A vlastně Antvi s Negativem furt pokračujou jako Blind Definition, takže kdyby někdo chtěl jako vidět něco nebo slyšet aktuálního, tak... Jak se to jmenuje? Blind Deaf. Blind Deaf? Blind Deaf. Takže slepé duchy. Něco takového, asi. Definition, ano. On tam tvoje je hodně takový, jako na, takový složitý jako slovní spojení, takže nevím, co to přesně znamená vlastně. Dobře. Tak pryč tady z rapu, jdem tady k Černému zajícovi. Jak říká Černý zajac, Petr Molec. Black Rabbit, ty jsi začal v roce 1999 s Black Rabbitem, je to možný? Jo, první byl 1908 teda. 1908? V 99 jsme dělali Prahu, tohle 99. Jo, 98. Jo. Takže 98 byl první Black Rabbit a... Aha, tak 98 dokonce. Jo, já jsem si myslím něco udělal s kolenem a nějak mě napadlo, že vlastně jako tehdy tolik videí nebylo, byly Prahy, ale jak jsme měli tu svůj crew, tak jsem si říkal, že jako vlastně škoda, že když se ti třeba něco stane, už nebudeš moc jezdit, že nemáš žádnou vzpomínku na to. Tak jsme udělali jako ta naše crew takovou, jakoby, takový skateový video první, jakoby amatérský, prostě Black Rabbit 1. Kdo tam byl všechno? A měl tam Petr Horvát profil, pak Honza Sekera, Vidy. Kdo? Vidy, to si asi pamatuješ už. Určitě ne. Petr Suchý, já jsem tam měl profil s Petrem Fátorem, a pak tam byli různý jako hosti prostě v montáži, jako Honza Balga a takyhle ty legendy ještě, co si možná někdo pamatuje. Okay. Pavel Tyšer. A to byl, jako ty, když jsme tam dostali třeba Pavla Tyšera, tak jsme měli hroznou radost, že tam je jako někdo jakoby profik, protože on byl v těch časákách, my ještě ne v té době, nebo oni. Jo. Takže jo, bylo to fajn, měli jsme pak premiéru vlastně i tam se střílelo dokonce na tom co? Během večera. Jak to? A někdo se tam vyřizoval nějaký účty, vlastně byl mejdán. Jakoby, jste to dělali u Holubu nebo kde? My jsme dělali někde jako na Vinohradech, už nevím, jak se to jmenovalo ani. A jako dobrý mejdán a pak jako během prostě to, co všichni si popijeli, tak tam jako někdo přišel, nějaký jako střílení, zase odešli, všichni začali pít dál a pokračoval mejdán. Vůbec se to jako neřešilo, jak v nějakém filmu americkém. Jako. Bylo to divný. A nikdo nepřišel k úhoně ze skejču? Ne, to nějak bylo mezi něma, myslím, že mu nějak střel plynovku jako zblízka na něj, pak ho dovezla jak sanitka a jako pokračovala party dál, jako by se nic nedělo, prostě 90. Prostě 90. No teď tady frajer střílel, ale už šli. To je hezký. Hele, prosím tě, proč Black Rabbit? Ty máš jako, to by se nějak víc líbí, jako zajíčci nebo králíčci nebo... Ne, já měl doma králíčka, jakoby Black Rabbita takovýho, Sunárek se jmenoval. Jako živýho nebo živýho. Nebo... On ho dostal brácha od... Sunárek se jmenoval. Sunárek, no, ale jako já jsem to nevymyslel. Jakože pil hodně sunáru nebo... Ne, sunár, prostě nebo... on to dostal od svý přítelkyně.
Brácha můj. Tvůj brácha dostal od svý přítelkyně zajíčka a ty jsi ho měl doma. Jo, a on ho tak pojmenoval, ne já. On ho pojmenoval Slunáry. Možná ona spíš. Takže vlastně jsem vyrůstal s králíčkem doma. To tam klidně nechte, já nebudu. Víš, že to tam necháme. To mě pak nenapadlo, že to je takhle jako sofistikovaný původ toho. Já myslel, že prostě jenom jsi nevěděl, jako co to... No a králíček kdy umřel? Nebo jak dlouho s tebou byl? Kdy umřel? To je strašně smutný podcast. To je pak, no, jsi úplně ubrečený. Já ti tady doliju a vzpomeň si, kdy umřel králíček. Hele, ty vole, to nevíš. Co je? Tak já třeba vím, kdy mě umřel pes. Chudák. Malej, slepý. Já nemůžu pokračovat, ale každopádně my jsme ty králičky pak měli tři a všichni jsme měli Slunárek. takže vlastně... Takže jednoho se utrápili a pak jste pořídili další tři. Ono to fungovalo něco jak Black Rabbit 1, 2, 3, 4. Tak to je Slunárek 1, 2, 3. Takže zhruba tak nějak se dožil každý. A ne, oni to byli fakt jako dobrý králíci. Jo, a jak poznáš takhle dobrýho králíka, jako? Ale, že se chová trošku jako pejsek. V klidu se napi. Trošku jako pejsek vlastně, že za tebou, já nevím, chodí ráno, na tebe čeká pod schodama a chce se mazlit a... Aha, ty králíci i štěkali, že jo? Ne, ale byl to inteligentní tvor, normálně jako... Neštěkal? Neštěkal, ale jako... Uměl si říct, že třeba chce pohladit nebo něco. Jo, jak si řekne králíček, že chce pohladit? A začne kolem tebe běhat a pak ti strčí jako hlavu prostě k tobě, a jmenuje jak pejsek prostě. No. Pak jako, ti strčí hlavu k tobě, dobře. Měli své různé hry, že prostě jako jaký? Třeba jsme měli balkon, tam byla madrace a on vždycky zamotal jako hlavu, jako záconu na hlavu takhle, okay. Jako, tak, a začal skákat jako na tu podložku a když se mu to nepovedlo, když ta jako zácona spadla, tak to dělal, dokud jako to nedal prostě ten trik. Fakt jo, takhle. Že se sám sebe bavil těmhle jako věcma, který nemají jako nic společného, že má hlad nebo tak. Netrápil to nějak ty, dělal si to sám ten králíček. Oni byli šťastný, úplně oni byli šťastný. Kolik ti bylo, když jsi měl takhle králičky? No, tak myslím, že právě první byl ten něco kolem 97, 8, okay. Pak jsem dělal Black Rabbit video. To už ti bylo 16, 17? Ne? Kolik ti bylo? Já to mám jednoduchý. 93 si říkal, že bylo... 97 je 17, 93, 13, já to mám jednoduchý jako nový počítání. Vždycky, když je ten 98, tak mi je 18. To je na mě moc, to nedám, ale... dneska ne. Ale už nemáš králíčky dneska? Už nemám, mám teď pejska na rinku. Takže ty jsi měl doma králíčky a řekl jsi, tak proč bys to video nemenoval Černý králíček? Jo, tak jako byl to můj kámoš v té době, tak jsem měl Black Rabbit video. S kámoši králíčka. Jo, já bych řekl, že to byl kamarád. Navíc jako by to mělo i trošku takovou filozofickou. Já už jsem mu to chtěl pryč, ale povídej. No, jako mělo to nějaký, že králík je prostě malej a jako bezbraný, ale jako, že prostě ten Black Rabbit prostě začínáme vlastně v té scéně jako od nuly a chceme to udělat jako dobře a tak jako postupně, on jako když si viděl ty videa, tak on nejdřív byl jako králíček. Pak byl takový jako reggae králíček a pak byl takový, že už měl jako pistol a byl takový hustší ten králíček, takže jako byl to taková evoluce toho. On procházel takovým jako vývojem, jo, takový jako outsidera šel jako vejš. Já jsem teď řekl, že mluvíš o tom živým, jako že jsi mu dal gany pak a to, to mě stresovalo s králík ganama doma. Hele, kde ty sehnal vlastně první kameru tenkrát? Hele, to bylo docela problém, ne? První kameru měl táta, jakoby nějakou prostě úplně... Panasonic placatej, takovou jasně. Jako byla tak kniha jakoby do poličky, prostě taková fakt kniha placka, do poličky. Hrozně úzká s tím objektivem. OK. A tak na to jsem vlastně točil ještě bez objektu nějaký první video, ještě před vlastně Black Rabbit, jenom tak jako třeba z Lenina, co jsme skákali transfery tam a tak. A pak jsem si sehnal nějaký objektiv širokouhlej a udělal jsem to Black Rabbit 1, takže to bylo na tohle tu kameru. Kde sehnal ten objektiv? Vyrval z kukátko ze dveří někde? Ale to dělali kluci přede mnou, vlastně třeba, myslím, že Prahu 96 takhle točil Beďa a Vyhnánek, nevím, který dělal, jednu dělal Beďa, jednu Vyhnánek, nevím, asi Tomáš dělal tu 96 předtím. Každopádně někdo z nich měl pak ve vchodových dveří díru. Asi jo, no. No. Což asi nebylo v té době úplně divný, v těch 90. Takže jsem sehnal nějaký objektiv, už si nepamatuju kde, nebyl to, že byl to nějaký prostě za 1200. Takže táto už řekl, rozluč se tady s kamerou. A jasně. Dovolenou v Řecku přetáčím. On mi půjčoval. A točili jsme vlastně na kazetky a stříhali jsme to z videa na video, že si dával pauza, play. O to vysvětli lidem, kteří dneska mají v telefonu iMovie a stříhají vlastně asi tak sekundu po tom, co to cokoliv natočíš. Jaký to byl vlastně problém? No, ty si vlastně... Když jsi něco natočil,
tak jak jsi to dostal potom do komplu, do televize. Do komplu jsi to tehdy nedostal? Ne, do komplu vlastně, no. Takže ty jsi vlastně měl takový adaptér na tu kazetu z videokamery, ten jsi strčil do normální VHSky jako velký, tu VHSku jsi strčil do prvního videa, našel si ten trik, pauznul jsi to první video, přitočil si na začátek tu jako kazetu, na kterou jsi chtěl to video jakoby střihat, a musel si dát jako rekord a play zároveň, aby se to jako nahrálo na tu druhou kazetu a pak to pauznout a najít zase ten trik jakoby na té kazetě třeba, který si natočil a chceš ho použít třeba, nevím, 2 hodiny zpátky nebo na jiný kazetě to bylo. Takže jsi si musel skvěle popsat. Ježiš, a tady si furt mačkal pause play a když už jsem jako sestříhaný vlastně, já jsem si třeba točil titulky tak, že jsem si točil kamerou monitor, jakoby, kde byly jména, abych tam vlastně dostal tu grafiku, že? Protože to je. A když jsi to měl sestříhaný, tak jsem měl takový malý mixážní pult a tam si pustil vlastně zase to první, co si sestříhal tu kazetu, tak stál doleva, doprava se novou kazetu a přes takový mixážní pult tam pustil vždycky nějakou písničku, pauzu z toho písničku, pauzu. Kde jsi dal mixážní pult? Ale to bylo nějaký taky za 1000 korun si mohl koupit, nebo já nevím, někdo mi to dal a jenom jsem měl jack-in a ono to pak se propel s tím videem a šla tam i hudba právě z toho pultu, jakoby no. A jak jsi věděl, kam máš jít tohle zhánět? Jak jsi vůbec věděl, jak to budeš stříhat? Ale nějak to řek, jako? Vymyslel prostě, no, v té době. To nikdo jako neporadil. To ti musel někdo říct, poradit, ne? Přece. Ne, prostě nějak tě to napadlo, no, tak ono, když třeba doma lidi měli ty videa dvě, tak si to třeba už jako nahrávali a stříhali si třeba jako, že si dávali klipy za sebe a vlastně to dělali i lidi, kteří nestříhali z ty videa. Že si nějakým způsobem něco doma jako takhle jako dávali za sebe. Se kazety, že? Že tehdy si jako neměl jinou šanci, než se třeba podívat na film, že si to někoho většinou jako skopíroval nebo stáhnul, že teda ani ty originály nebyly a byly jako super drahý, že? Pak jsi tam poslouchal 2 hodiny hejmu. Takže vlastně to, co jsme dělali, mi nebylo nic jako světuborného, ale vlastně to dělal podle mě, já nevím, 50% domácností, že? Jakoby. Akorát ti to nenapadlo si z toho sestříhat jako něco extra. Tenkrát vlastně, když jste stříhali ty první videa, tak určitě tě někdo říkal, já bych tam chtěl takovou písničku, já bych tam chtěl takovou. Otravovali tady lidi s tím, nebo jsi tam dal něco, co tam šlo dát a vlastně jak jsi tam vůbec dal? Ale prvně jsem dával písničky, jako když mi nechám ten první úplně old school, to bylo jenom jedno video, co jsem dělal přes videa, tak pak vlastně Tomáš Vihánek přijel z Kanady. On viděl Black Rabbit 1 a říkal, že to je docela v pohodě to video, jakože se mu líbí. A já jsem říkal, že se mu líbí Prahy, co dělal, že bychom mohli spolu udělat video, jako skateový. Takže já jsem si koupil takovou grafickou kartu do počítače, která měla rozlišení 320 na 240. A přes ní jsme nahrávali ty naše záběry už do počítače. A stříhal jsem to přes Adobe Premiere asi 2, jako, což byl fakt 2, ne nějaký Pro 2, ale jako fakt druhá verze toho softwaru od Adobe, která už má teď asi 30. verzi. Aha. A tam už si to mohl prostě jako ty MP3 do toho normálně dávat. MP3, jo. Nebo Wavy, co si chtěl. Takže tam už to šlo to. Ale co se týče toho, jestli mě do toho lidi kecali, tak vždycky jsem spíš hledal ty písničky já, protože jsem měl nějakou vizi toho, jak třeba rychle jezdí a na ty beaty, aby to sedělo. A nebo když jako mi někdo třeba doporučil songu, co chce mít v profilu a já si řekl, že je dobrá, tak to šlo, ale jinak jsem spíš jako tak já nějak nacítil, co by ten člověk měl mít za songu a použil jsem to já. Jak jsi vybíral lidi do videa? Chodili za tebou nebo jsi věděl, koho tam chceš mít? Takže z začátku to byla ta moje crew, jakoby, s kterou jsme jezdili a pak postupně všichni nějak jako odpadali, přestali skateovat, začali dělat jiné věci klasicky. A takže jako část skateru byla od Tomáše, jak točil, to byly takový ty vlastně, co přešly jako takový ty starší legendy, jako dneska už starší legendy tady byly, jako třeba Pavel Beran a dál. A ode mě zase přišel ten Petr Horvát a Sekera, s kterýma jsem točil já vlastně, ty myslím ani nejezdili, možná někdo už jezdil, když Tomáš točil. A takže jsme to jako dali dohromady vlastně ty lidi docela snadno a pak si viděl vždycky nějaký nový talent, který jsem jako třeba nebyl moc známý, ještě nebyl v časákách, ale já jsem ho chtěl trošku jako vyzdvihnout. Okay. A vždycky v každý Praze nebo Black Rabbit jako byl někdo, jako kdo byl vlastně takový jako objev. A to mě na tom bavilo, že si mohl někomu prostě udělat jako part a jako úplně neznámýho člověka. Koho objevil takhle třeba? A třeba Kuba Brože. Kuba Brož. A čau Kubo. Vlastně i ten, podle mě, se hodně Tomáš Kadlc, ten udělal super part prostě a nikdo ho neznal skoro. Jako byl nějaký už v časákách toho, ale když vidíš dvě fotky tak, a pak part, tak je to velký rozdíl.
a další nějaký, ale bych si jako musel vzpomínat dlouho. Chystáš nějaký další Black Rabbit? Black Rabbit? Nebo nějaký projekt skateový? Nechystám další, ale jako mám Instagram, tak se podívejte, když tak na Black Rabbit Skate se to jmenuje, to Instagram, a tam občas budu dělat nějaký třeba dvouminutový montáže, které jsou jako aktuální. Okay. Jako přímo Instagram Black Rabbit? Jo, Black Rabbit Skate se to jmenuje. A... Black Rabbit Skate? Takže koukejte. Čekujte a to. Vlastně tam dávám ty staré věci i ty nové úplně věci. No. Ale není to jako, že by tam každý týden přibylo nový video, ale spíš teď už mám třeba dostatečnou minutu z nějaký nový montáže a chystám se k tomu udělat i nějaký merch, jako mikiny a někdy během prázdnin. Se zajíčkama předpokládám, že to budou mikiny. Se sunárkama. Se sunárkama. Teď tomu říkáte tě Black Sunar. Kdo tě dneska baví, jak točí skate? Jo. Jsem se snažil jako to trošku na tohle připravit, protože mě baví hodně lidí tady a jako já měl dlouhou dobu problém, že vlastně jsem točil hodně i ty videa, protože jsem měl pocit, že to tady jako tak trošku zanikne, když nebudu točit lidi. Mm-hmm. Ale ta nová scéna mě baví a když začnu u těch nejmenších, tak je to vlastně, jsou tu děti Tondy Větrovského, který je můj kamarád. A vlastně já jako jsem občas viděl, tak už měl děti v kočárku, prostě na, měl takový kočárek, který byl skate a on jako v něch vozil. A teď najednou jakoby jim je kolem, já nevím, 10-13 a už točí skateový videa. A to jejich video se jmenovalo Busy vlastně teď nový a to je jako dobrý, to doporučuji, aby se lidi podívali všichni. A další, kdo tady je dobrý, je určitě Sit videa, to dělá Dušan. Aha. To mě hodně baví a Charge videa, který vlastně teď točí Mitch. Aha. A je to vlastně kolem Kvapila parta a jinak i ty teď vlastně o víkendu jedu někam do Plzně na nějaký crew, co se tam je Soudcentr, ne Soudcentr, ale Sud něco se jmenuje, já teď nevím. Sud? Jak se jmenuje, nevíš, z Plzně ta crew. Maď no já to vím, ty to nevíš. Řekni to prosím. No ty tam jedeš za nima, ty ani nevíš, za kým jedeš. Ale vím, ale mám výpadek. Jak se jmenuje? Dapl to začíná. Persetiv crew, něco takového, že? Já jsem myslel Persertiv. Persertiv, jasný. Nebo Perset. Ono jak to nemá jako význam asi to slovo, tak je to těžký se to pamatovat. Co má význam? Každopádně tam jedu, tak se těším a zdravím vás teda. A další, no vlastně i to parta kolem Havranka, malýho Havroše, co teď dělá, jako super. Musím říct, že... Tam dohlídneš tak dolů, jo. Je spoustu nových talentů a jako třeba bych vyzvihnul Štěpána Bareše, který se mi hodně líbí, jak teď jezdí. Vůbec neznám. Zdravíme Štěpána. Takže jako jo, má to potenciál a jako vypadá to světově a baví mě to. Dobrý spoty, dobrý triky. Takže mám radost z toho, jakoby, takhle, že to pokračuje dál. Jak si díváš na to, že už se nedělají moc ty jako full-length videa? Že se dělají takový jako montáže, tohle je to lepší, nebo je to na hovno, nebo už ta doba prostě je pryč, kdy jsi sedl jako před DVDčko a pustil jsi na hodinu a půl skateboarding, kterýho jsi ten po půl hodině už měl zřevenou prdel a už čuměl všude po zdech a čuměl do telefonu, vlastně to ještě nebyly telefony. Jak ti to přijde dneska? Jako samozřejmě mě bavily hrozně ty full-length videa, jakože to bylo takový celiství a vlastně ten člověk, co to tvořil, tak udělal něco jakoby víc než jenom part, takže jsou triky, hudba, konec, ale jako i ten tvůrce podle mě se mohl víc jako realizovat a udělat něco, co mělo nějakou větší hodnotu. A vlastně to, co se jmenoval ty kluky, ty partu přede mnou, ty český jako nový tvůrce, tak oni dělají takový třeba 20 minutý to videa, takže už se to dá říct, že to je full length video, takže za to props znova pro ně. A jinak celosvětově, jako je to fajn, že vidíš všechny ty triky jako instantně a jako hrozný vraždy, ale jako to vlastně už to nemá podle mě taky ten vliv, jako že jsi podíval na grill video a chtěl si být jako oni a nosil se jenom jiný hadry a byl jsi z toho hotovej a pušil jsi to prostě stokrát. Teď jako když se podíváš na jeden part od kohokoliv, tak jako nebudou ty lidi jako tím tak posedlí, protože to je prostě takový jako víc spotřební. Ale jako nejsem ten člověk, co by byl někde v minulosti, jako by žiju v současnosti a vlastně mě to i z části baví. Jako. Takže v tom nevidíš problém žádný? Problém není, je to nějaká evoluce a jako upřímně ono se všechno vrátí zpátky, takže ty full-length videa zase začnou vznikat jako naplno. Ty už jsi dělal nějaký Black Rabbit merch? Nějaký hadry? Nebo to plánuješ? Jo, udělal jsem v loni, to bylo, já jsem udělal takovou montáž právě, to si možná ani neviděl, tak si podívej na ten. Jak neviděl, viděl? Viděl, no tak tím pádem k tomu jsem udělal takový merch, asi 45 mikin. Aha. A to je všechno zatím, jinak jsem to nějak jako nehrotil, nikdy.
OK, OK, nechceš. Vlastně jako... nikdy nevznikl žádný merch od té doby, co to je, což je docela vlastně úlet. Zbyli ti nějaký, nebo jsi to všechno prodal? Všechno jsem prodal během 14 dnů nějak. No zase nedělej machry, jako. Nejlepší je David Kváta. Nejlepší je David Kváta. Takže dobrý, takže to jako někoho zajímalo. Jo, jo. Cunárek na mikině. A právě mi lidi píšou o nějaký další. Cunárky na mikině by chtěli. Cunárky na mikině, takže připravuju právě něco v létě, no, že udělám. Hele, a připravíš něco jiného ještě se značkou Black Rabbit, třeba VG párky nebo tofu Black Rabbit, králíky uzej. Tofu ze zajíce. Hele, ne, zatím nic. Ne, nic? A, jako říkal jsem si, že by bylo fajn udělat nějakou třeba flešku, která by vypadala jak Black Rabbit a byl by na tom ty videa starý. Ale to se ještě uvidí, jestli něco takového, když někdo něco takového umíte, tak se mi ozvěte a vyrobíme. Jako vyrobit flešku ve tvaru sunárka? Přesně tak. AliExpress. Aby to mělo nějakou hodnotu, že to není jenom to video, ale že máš nějakou hezkou věc. Teda Alibaba, to ne, to je zase nejpodnik. AliExpress jsem myslel. Třeba... Tam to seženeš, ne? Máš všecko. No, možná. Teď jdeme od Black Rabbita k videím Praha. Ty ses přidal k Tomášovi v jakém roce? Ale v roce 98 mezi pomezí 99. No. Takže OK, takže jsi přišel na nějakou třetí Prahu, čtvrtou Prahu. Dobře. Byly Praha 96, 97, pauza, protože byl Tomáš vlastně v té kradě. A až 99. A já jsem mezi tím udělal ten Black Rabbit a ještě vzniklo tady video Corpus Delicti, který je takový hodně odvážný a hustý, takže zkuste vygooglit. Corpus Delicti, to je nějaký metalový, ne? To je takový... Kdo to dělal? Pohanský skateový video, bych to nazval. Že? Pohanský skateový video. Jak pohanský? Ale je to hodně něco jako mezi vlastně, jak dělali... Mezi pod Ragdregastem nebo? Ne, trošku jak byli, jak se jmenují, teď měli i ten film Jackass takový styl a... Já myslím Game of Thrones, že řekneš. Taky možná, by tam mohlo být jako v tom. Hele, jsou nějaký místa, kde jste točili, které už třeba neexistují? No, určitě jako je škoda, vlastně v Davidsích zanikly skoro všechny ty spoty, vlastně nejdřív Lenin, to byl můj nejblbější spot, kam jsem hodně jezdil po škole a tak. To byl vlastně jediný rádius, který jsem tak nějak uměl, protože byl tak divný, že pak když jsem šel do jiného rádiusu, tak jsem vůbec nevěděl, co tam mám dělat. A pak vlastně teď nedávno zanikl Koněv, což byl takový jakoby... spot, kde i jezdil Maxim Habanec a ta parta zase kolem něj, tak tam začínali. Taková mini Haba a Manuálek, no. Ty Prahy, jak vy jste dávali ven? Vy jste dělali z nich VHSky normálně takhle, no, s obalem, přebalem a prodávali jste někde, nebo jak to... Nebyl net, že jo, kam jste to dávali? On právě... Jak jste to šířili? To byla ta změna, co jsem udělal já, když jsem to začal dělat s Tomášem, tak mě jsem prostě říkal Tomášovi, ale pojďme to prodávat, jakoby, a pojďme to vydat. A jakoby v té době nikoho nenapadlo, že by to mohlo fungovat, že bys tady prostě prodával lidem VHSky za třeba, nevím, nějaký peníze a že by se někdo koupil. Takže to byl takový trošku risk, co jsme spolu udělali. Sehnali jsme nějaký sponzory, který tam měli reklamu vlastně v tom, tam tehdy pomohl hodně Quicksilver, myslím. Na distribution, myslím, to byla. A takže jsme vlastně měli nějaký základ na to, aby jsme jako vyrobili ty kazety v nějakých jako stovkách kusů a lidi si to fakt kupovali, což bylo jako úlet. Takže jsme vlastně tady jako první vyrobili něco, jakoby vlastně jako vyrobili jsme nějaký trh vlastně na skateový videa tady, protože pak přišli Skate is Great a další, který vlastně už jako věděl, že se to dá prodávat. Takže to vlastně vycházelo třeba s bordem, ale my jsme jako udělali ten první krok, aby se to tady vlastně vznik nějaký trh s tím. Kolik stála ta kazeta? Já myslím, že to stálo třeba 200 pade. Cože? Kolik stálo to vyrobit? Ale nebylo to úplně levný, ale myslím, že právě všechno, co nám dali ty sponzoři, tak nám zaplatilo nějak plus minus tu výrobu. Kalbu. A výrobu. Kalbu. A vlastně pak z toho prodeje jsme měli nějaký peníze, no, který jsme si dělali a prodávalo se to vlastně ve sketchupech normálně, takže jako docela dobrý, byl to dobrý systém a byly to takový moje jako první peníze, co jsem si vlastně nějak jako sám vydělal nějakou jako svojí činností nezávislou prostě. No hezky, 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 hezky. A časem jsme dělali DVDčka, že když to postoupilo, Praha 2003 už byla vlastně první Praha na DVDčkách a to jsme si pálili doma sami v podstatě. Hele, kde byla třeba premiéra takové Prahy, kde jste to dělali? Jaký byly vůbec ohlasy? Kupovali si to lidi? Hele, první premiéra byla Prahy 99 v Radost FX.
A právě tam byl i koncert Notes from Prague a Vohnout tam hráli tehdy. Takže to bylo docela velký, jakože byl plná ta radost. A jako koupil, i za ten večer se tam prodalo jako, nevím, třeba 30-50 kazet. Jako, fakt, že, jo, že lidi to chtěli. Hustý. A jako jo, lidi se to fakt kupovali a pak se to třeba samozřejmě ze sebou množili, za což jsem byl rád. Jako já jsem jako nešlo to jenom vydělat, ale já by to vydělal co nejvíc lidí, takže se to pak dostalo jako po celé republice a ty distributoři vlastně, co nám dávali tu reklamu do toho, tak nám to i rozvezli jako po skečopech. Takže to fungovalo dobře. Okay, a pak už to bylo samozřejmě jednodušší s těma dalšíma Prahama jako navázat zase jsme reklamy, distribuce a jeli jsme dál. Dává ti za ty Prahy někdo třeba ještě dneska Big Up, že na tom vyrostl, nebo že to sledoval, když byl mladý, nebo tak? Jo, docela se mi to stává, že i taky jako lidi, kteří jsou trošku třeba i známější, nebo něco začali dělat, jak nechci jmenovat, aby to nebylo takové. Jmenuji v pohodě. Tak v podstatě říkali, že třeba tam vyrůstali a že vlastně se učili podle toho jako střihat a že chtěli taky něco udělat. A vlastně mi to řeknou, já mám hrozu radost, jako že jim vždycky poděkuju, protože vlastně, že to má nějaký smysl, nebo že někdo začal kvůli tomu skejtovat, tak je to pro mě vlastně úplně to nejvíc, co je. Nebo třeba někdo přestal kvůli tomu. Nebo přestal kvůli tomu, tak to je úplně nejvíc, třeba, jasně, že jasně. To byl nějaký blbec. Mám rád, když donutím někoho přestat skejtovat. Hele, děkuju. Teď se přesunem k otázky od hostů z Herohera, z Herahera, ze stránky. Tak, paní Jarmila Kropáčková se ptá, ne, pardon. Jarmila Kropáčková. To je z jiného pořadu, sorry. Lejseky se ptá, Lejseky. A na co se ptala Jarmila Kropáčková, mě to hrozně zajímá, v tom jiném pořadu. Že jí řetkvičky nevychází, že už to je třikrát sal... Nic. Jsem chtěl být vtipný, já jsem to postral. Tomáš, když budete mít, tak Tomáš Vyhnánek ví všechno o zemědělství, takže příště na jeho podcast. On ví všechno o všem. Na podcast Skate Shop, tak... On ví všechno o všem. On je jak teoretický fyzik. On má ponětí o všem. Jo. O celým vesmíru. Jako kutilství, tady to vidí, tak to je hezký. No, to já jsem tě chtěl rozhodit. Ptej se. Jo. Už nejde víc. Hele, Lejseky se ptá, proč vypínáš zvuk při serkách? Je to hrozně debilní. Mm-hmm. Hele, to tím, že jezdím na skateu, nejsem jenom kameraman a prostě ten můj skate dělá strašný zvuky. A vůbec se mi nelíbí, když jakoby je jenom hudba bez sound effects, takže já to tam prostě vypnu ten šum, když jedu jakoby mezi tou sérkou a pak to se zapnu při tom triku. No. Jsem se asi nikdy nevšim. Ještě nikdo mi teda za to jako nic, na to nic neřekl, takže díky, že mám svůj takový... Takže díky první... pozornému Lejseky za otázečku. Nejspíš zvukař nebo nějaký audiomaster. Ale jako děkuju, jako neberu to špatně. No, jako klidně ber, ale vůbec... to tím, že prostě rád skateu a když jsem točil, tak jsem si chtěl zajezdit, tak jsem neměl gumový kolečka, protože prostě na tom se jezdit nedá. Hele, Jakub Fuchs se ptá, na co si dát pozor při natáčení videí? Jak to udělat, aby to vypadalo dobře? Davidovi tipy a triky. Je to taky hodně všeobecná otázka. Hodně. Ale základ je se naučit tu kameru ovládat na manuál, prostě světlo, expozici a tak. Mě to neříkej, tam to říkej, mě to nezajímá. Ne, ale takže tam nebo tam. Jakube, Fuchsi, poslouchej. Jakube. Takže důležitý mít tu kameru, vlastně nastavu, naučit se to používat na manuál, jako co ta kamera umí, jako expozici, prostě clonu, white balance, taky ty věci, aby si prostě tu kameru uměl využít naplno a nejenom tam dát automat a něco ta kamera udělala. A to je za mě úplně ten největší základ a pak prostě trénovat a točit a zkoušet a dělat chyby a zlepšovat se. No. Nevím co víc, protože je to hodně nekonkrétní bohužel. Jinak jako dobrý software si sežen na střihání. Teď doporučuji, nevím, jestli tady můžu říkat, jako asi jo, jdi to internet, tak jako buď třeba premiéru, nebo DaVinci Resolve je teď zadarmo a v tom se skvěle stříhá, takže bych šel už rovnou tímhle profi směrem a vynechal bych nějaký takový ty Sony Las Vegas, nebo jak se to jmenuje, Las Vegas. Sony Las Vegas. Taký lešit, takže to neznám, čeč. Doporučuji prostě zjistit si ty dobrý softwary na střih, tam se tam zachráníš i nějaký špatný záběr, pak v tom dáš stabilizaci a tak. Děkuji za vyčerpávající odpověď pro Jakuba Fuchse. Vojta Vašku se tě ptá, proč Black Rabbit 4 vyšlo po pártech a ne jako full video? Hele, Black Rabbit 4 byl hodně náročný. Já jsem vlastně měl roztočený 4 profily. Chtěl jsem, aby to vyšlo už ven. A zrovna jsem točil s lidma, který přestali skejtovat. Takže na konci jsem to
musel vlastně točit skoro znova, takže to vyšlo za hrozně dlouhou dobu. Aha. A tím, že už tam třeba Maxim Habanec, který je zodpovědný, měl ten profil vlastně natočený a další by zase čekali další rok, než to dotočím, tak jsem se rozhodl to vydat online, aby ty prostě tu jejich práci jako nečekala a ty triky nestárly, takže takže tam postupně vlastně vycházely ty profily a dokonce třeba Maxim začal točit jako jeden z posledních a vyšlo mu to jako první. Protože tehdy vlastně jsem točil s Matějem Pavlačičem, ten přestal jezdit, že jo, z nějakých důvodů. Pak jsem začal točit vlastně s Rotičem, ten taky měl pauzu. A jako zatím je hrozně práce, že jo, jako točíš prostě a je to nepoužitelný. Takže jako bylo tam taková smůla a proto vlastně ten Black Rabbit 4 vyšel na části a tak, jak vyšel. No. Nakonec vlastně je tam skoro 8 profilů, myslím, takže je to skoro full-end video, ale nechtěl jsem těm lidem, co do toho dali tu energii, jako, jako jim to kazit. Prostě, brzdit jim to. Brzdit jim to, no. Tak. To bylo pro tebe, Vojto. A teď tady mám pro Aleš Drak, to je krásný jméno. Na co nejraději natáčíš? Aleš Drak se tě ptá, na co nejraději natáčíš a jaké máš nejoblíbenější ohnisko? Na co nejraději natáčím? Jako... Na kameru, ne? Asi skateový videa teda, předpokládám, že se ptáš. Jestli skateový videa, tak teďkon mám nějakou Fujinu X-T3 a koupil jsem si takový hodně velký fisheye, protože mám rád, když ty voka jsou jako obrovský a jinak jakoby, že to simuluje trošku tu VX1000 s tím deadlines. Takže trošku to sám podobá, krát je to 4K. Jasně. A jinak jako co se týče objektivů, tak každý objektiv je dobré něco jiného, takže když třeba fotíš z dálky, tak je dobrý nějaký jako dlouhý sklo, co ti udělá to rozostření pozadí, anebo jaký ohnisko. Je to prostě, co chceš natočit, tak k tomu se hodí jiný ohnisko. Takže jestli třeba doporučil bych vlastně to zkoušet, jako by třeba mít dlouho jedno sklo, nevím, 25 nebo nevím, 35 a točit s tím jako všechno. A pak to se vyměnit, aby si se jako vždycky naučil s tím sklem pracovat a nemít jako plnej baťoch skel a experimentovat, ale třeba měsíc strávit jenom s jedním sklem a pak zjistíš, co to všechno umí. Adam Štika se ptá. Chtěl bych se tě zeptat, Davide, co je zásadní pro to, aby skateový video bylo zajímavý? To je dobrá otázka. Ale já jsem to tak měl, že třeba když jsme dělali Prahy, a měl jsem pocit, že ten skateboarding není tak až jako na výši, dejme tomu, tak proti světovým. Tak jsem tam dal králíčka. Tak jsem tam dal hodně jako různých, jako, že jsem to jako zajímavě střihal a snažili jsme se tam dávat prostě s Tomášem různý jako efekty a scénky, aby to jako něco nad to jako bylo ještě. Jo. Okay. Protože přesně v té době byly grill videa a jako prostě úplně vraždy, že jo. Prostě. A my jsme byli trošku jako lehce za, jo. Takže my jsme ty videa chtěli dělat zábavný, i kromě toho skateboardingu, že to bude třeba bavit lidi, kteří třeba neskateujou, nebo jako, ale pak když jsem dělal třeba Black Rabbit, tak naopak jsem se snažil vyzdvihnout, že ten skateboarding už tady je fakt dobrý, třeba Black Rabbit 3, a což si myslím, že byl už na té evropské úrovni a kvůli tomu jsem tam naopak jako trošku redukoval ty efekty a ty scénky, aby vlastně priorita ten skate, takže hudba, skate, a takže to takhle, no, jakože když třeba děláš nějaký video v začátku, tak je třeba dobrý tam dát nějakou zábavnou věc a pak když už můžeš ukázat prostě ten čistý pure skateboarding, tak si myslím, že už tam ani není třeba tolik toho jako dávat. No. Tak, tady uživatel, co se jmenuje Pussy Please. Pussy Please? Pussy Please se tě ptá, co bys řekl o UTB fakultě. Teď nevím, co je UTB univerzita. To je nějaká tvorba, ne? Tomáše Batě. Jo. Ne, já nevím. Skvělá fakulta, víš, co tam všichni. Ne, nevíš, co to je za zkrátku? Hele, jinak já jsem jako moc, já jako nikdy nestudoval, protože mě to nebavila škola. Jako neměl jsem dobrý vztah k autoritám a tak. Takže já jsem se dostal jako vyšší, kterou neotevřeli a byl jsem do toho rád, takže já mám jenom jako střední školu. Takže na fakultu vás moc. Všichni jako... nemůžeme mít vysokou školu, no. Doporučuji dělat to, co máte rádi a takže nevíš, co škola to je, není důležitá. Nevíš, co to je za fakultu? Já nevím. U tebe. Ale asi to bude nějaká tvorba, já nevím, co já vím. Hele, uživatel Lakaj Dope. Píšte se za přezdívky, teda já mám co říkat, ale zas Lakaj Dope. Ne, Lakaj Dope se tě ptá, se kterým riderem se nejlíp pracuje a jestli bude tečit Black Rabbit. Black Rabbits.
buď jsme to blbě napsali tu otázku, no, no, se kterým rajdem se ti nejlíp pracovala a pracuje? Hele, jako třeba s Maxem dělám od jeho úplných počátků. Ano. S tím mě to vždycky bavilo, protože vracel a měl, byl taky ten zodpovědný, co přijde. Ale jako neznamená to, že jako mě to baví s každým, s kým točím, jenom ne každý má takový to, jako že přijde třeba vůbec na to natáčení nebo tak. Ale já jsem takový, že vlastně to mám rád, jako i tohle tu stránku toho skateboardingu, že třeba se někdo vykalí a přijde a prostě nejezdí, ale jako je to, prostě to k tomu patří, takže nemám problém ani přijde, s tou nedisciplínou. Prostě. Ale aspoň přijde, že jo? Jo, jo, ale jako je to tak, je to spontánní. Třeba jednou jsme měli tour, jakože pojem někam do Ústí nad Labem točit. Mm-hmm. Byl jsem domluvený jako s celou partou, plný auto, že byl zamluvený. Přišel jsem na Stalna a nepřišel nikdo, takže jsem vzal úplně jiný lidi a šli jsme točit prostě s jinou partou. Ústý. Takže takhle to občas fungovalo. A to se občas stane, no. Ale jako určitě Maxim Habanec, pak třeba s Markem Zápražní se mi hrozně dobře točilo, jako když jsme točili do toho Black Rabbit 2. Samozřejmě jaký ty Maťo Pavlačeš, ty lidi, co vracejí, že jo, samozřejmě pro kamaráda je super, když ty lidi vracejí, ale zároveň jako musí mít pochopení, že prostě ty těžký triky nenatočí za hodinu, za dvě, ale třeba za dva dny, jako no. To je jako ta, máš to pochopení? Se důležitá, jo, jako musíš, protože taky jezdíš a když ty chceš mít v tom videu ty nejlepší věci, tak prostě musíš k tomu dát i to, že jako se to vždycky nepovede. No. Jirka Hronek, abych nezapomněl, tak s tím se mi točil jako úplně skvěle. To byl vlastně v tom Black Rabbit 4, měl ten solo part, tak to bylo třeba úplně skvělý natáčení. Uživatel GCG se tě ptá, jak a kdy se dostal od natáčení skateu k točení komerčních zakázek. Živilo tě někdy točení čistě skateboardingu? Díky. Já jsem na tom jako tak nějak přežíval na tom skateboardingu docela dlouho, ale měl jsem to zkombinovaný i s focením. A jakoby, že těch peněz přicházelo víc jako z různých jakoby aktivit, které jsem dělal kolem skateu, ale nešlo to jenom třeba točení. Aha. Takže jakoby musíš si najít pár různých, jako nejenom třeba jednu věc, co děláš, ale víc a otvírat si dveře a postupně se ti nějaký ty peníze jako k tobě dostanou. No. Hmm. Ale jako musím říct, že jako v dnešní době asi není úplně lehký se uživit jako skateový kameraman, nebo protože nejsou tour, že nejsou, není spousta věcí, které jako nejsou týmy moc. Nejsou týmy a málo lidí jako to vlastně podporuje zpátky, mi přijde teď. Až na pár výjimek, který tady jsou a dělají jako ty věci dobře. OK. Mm-hmm. Teď se přesunem tady na naši soutěžní část, kde svlíkneš kolečko z tracku. Jasně. A namontuješ ho na druhou stranu toho tracku. Já tohle je za trest, protože já nenávidím montování. No výborně, skating. Počkej, v klidu, polož si to na zem. Ne. Nejhorší věc na skateování je montování koleček a přemontování tracku. Takže díky za tuhle soutěž. Jako jo, ale byly časy, kdy nás to hrozně bavilo. Mě to furt baví. Fakt? Můžeš mi přemontovat skate příště? Když, víš, co to znamená? Když něco montuješ, tak buď máš něco novýho, což je dobrý, anebo jsi něco skurvil. Což dobrý není. Já se vždycky těším, že půjdu jezdit a místo toho montuju ten grip a pak mě bolí záda. Montuješ grip a z toho tě bolí záda? Ne, jako grip a komplet, že jo, samozřejmě. Komplet, ok. Hele, připrav se, nešáhni na to, až řeknu, teď na to můžeš šáhnout. Jo, takhle, jako vůbec takhle, mám na to ne, šát. Vůbec. No pak až řeknu, jo, ono bys to byl mě namontoval. Já jsem cekl to, jak jsem říkal, kompetitivní jak nejsem moc. No, vy jste všichni jak ten horf, vole. Třeba Mára tady byl úplně nadržený na to. Připrav se ke startu 3, 2, 1, teď. Jo. A musí to být do mrtva utáhli, jo? Opačně. Do mrtva utáhli. Co tam dá, jako na druhou stranu toho tracku? Na druhou, tam, kde není to kolečko, no. Proč? Why? Hele, já nevím, proč ne? Ježíš, spadne to kolečko, v pohodě. Pojď ale, stíháš, ještě můžeš být furt první. Já to nevím, jestli jsem ho jako obrátil, asi ne. Teď to nám jako tam, očkej. Ty krásy, mám nový ten způsob, že to točíš takhle. Víš, že to, že ještě nikdo nedělá. Víš, že to je na čas. Říkám, nejsem kompetitivní člověk, takže... Já to mě nenapadlo. No tak klidu, chceš do nás kafe nebo něco? No ale v pohodě, můžeme si povídat mezi tím, třeba jak jsi měl včera. Ale včera to bylo super, škoda, že jsi tam nezůstal. Hele, jinak doporučuji všem teďkon, pokud nás chcete jako potkat, tak mám tu asi utáhnu už.
Já ti moc děkuju. Tak prostě na Letný je super, jako dole se dobře pije a včera to bylo veliký. Děláš promo jako na Letnou na bary. Jo. Je to nastavené, takže. Neplacená spolupráce. No, teda nic moc. Davide, jsi předposlední. Tak to byl někdo ještě pomalejší než já. Mm. Kdo? David Horvát. Jasně. No tak jo, tak dobrý, to je hezký jako být za Davidem Horvátem. Hele, dejme tomu, já si to jenom zapíšu. Já si tě jenom zapíšu. David H. David H. 55 sekund a 67 vteřin. Ty, Lukáš Vlček to zabil, co? No, ten v podstatě, když ty zhodával kolečko, ono přidělával už tomu druhému. Hele, teď si dáme buď a nebo, jo? Uh-huh. Můžeš samozřejmě odpovědět buď tak, či onak. A když budeš chtít odpovědět jakkoliv, odpověz jakkoliv. Petřiny nebo Dejvice? Dejvice. Vltavská nebo Výstaviště? Výstaviště. Pes nebo kočka? A pes teď. Tofu nebo řízek? Tofu. Kamera nebo foťák? Kamera. Blondýny nebo brunety? Obojí. Yes. Rum a pivo? Rum. Ale piju pivo. Venčit psa nebo venčit holku? Já mám holku, která je pes, takže vlastně venčím psa holku. Ty máš holku, která je i pes? Mm, no on je to jako ona, ten pes. Já vím, že to je těžký dneska pochopit. No hele, dělej si, co chceš ve svým volným čase. Ať na tebe nevlítne zrstka, ale... Hele, David Chvátal režisér nebo David Chvátal kameraman? Režisér. Rap 90s nebo rap teď? Rap. Oboje. Já moc nežiju v minulosti, ale 90s jsou top a současný rap mám tak rád. Hele, vedro nebo mega vedro? Klidně mega vedro. Kolečkový brusle nebo brusle na led? Brusle na led. 190 cm výška nebo 20 cm délka? What? Dnes ty radši 190 cm výška anebo 20 cm délka? To vůbec nevím, co jde, bro. Jde o velikosti různých ústrojí. Jako, jestli měřím, jako mám no, 190 cm. Chceš mít radši 190 cm být vysoký, anebo chceš mít 20 cm péro? Jenom já mám 190 cm, takže je to takový divná otázka. Jako jo, mám 190, takže jsem spokojený v hodě. Tady nejde o to, kolik máš, já se tě ptám, jestli chceš být radši 190, což máš, dobře, na to zapomeň, že to máš, a nebo chceš mít radši 20 cm. 190 dám. Alright. Pusa pod třešní nebo pusa na baru? Asi pod třešní taky, romantický. Ok. Fisting nebo petting? Petting asi. Petting, drapný. Aspoň heavy petting. Jirka Hronek nebo Petr Horvát? To jo. To je vlastně úplně jako vyjde na stejnom. Tak se ptáš jako nejlepší z minulosti, nejlepší ze současnosti. Já jsem se nic takového neptal. Já jsem se zeptal Petr Horvát nebo Jirka Hronek. Nebo Petr Hronek a Jirka Horvát. Takhle, když to řekneš, tak přesně takhle to má. Tak aby to šlo. Hele, velký uši nebo velký nohy? Nebo černý boty. Velký uši třeba. Velký uši. Hele, Alexa nebo Redka? Hele, Alexa, 100%. Tady jsem si jistý. Vůbec nevím, o co jde, ale... Jsou kamery, že jo? Jo, Alexa, top. Ne. Dokonce to... můj pes se jmenuje Ari Alexa, jako bez té Alexy, ale on Ari dělá kameru Alexa a můj pes se jmenuje Aror i jako ta kamera. Takže Ari. Teď vůbec něco řekl, ale... To nevadí, to nikdo pochopí. Doufám, že to diváci chytli. Hele, špatná produkce nebo nasraný klient? Co je lepší? Co je horší? Já si nikdo neřekl, co je lepší, já se ptám, špatná produkce nebo nasraný klient? Co já vím, co je lepší, co je horší? Jako já mám asi radši spokojený klient. Jako když produkce je spokojená, takže... Já myslím... Lepší je špatná produkce než starý klient. Jo, lepší je špatná produkce. Já si myslím, že s tím moc zlámeš hlavu těma otázkama. Ne, lepší je, nebo ne to takový chyták, jak je to jako v tom záporu, že jo? Jo, takhle. Špatná produkce, lepší je špatná produkce. OK. Rocco Siffredi nebo Robert Rosenberg?
Co to je? Asi Robert, když je český bík. Ježišmarja, italské hřebec, ne, vole. Jedině Rocco Proud Boys. To je skvělá otázka. Hele, Žid nebo Arab? To jo, Arab, nejlepší je arabské Žid. OK. Luxování nebo mytí nádoby? Mytí nádoby. E-mail nebo dopis? E-mail, rozhodně. Na to? Nebo pojď na to? Pojď na to. Žaluzie nebo záclony? Žaluzie. Já mám obojí, takže... Máš obojí, jo. Záclony jsou hezčí. Se před kým schováváš? Okay. Záclony jsou hezčí před tebou. Žaluzie a záclony, tam svojí slunko nezasvítí, ne? K tobě. Ale v pracovně je dobrý mít žaluzie a v obýváku záclony. A pracovně tam, kde si pouštíš porno? Ne, tam, kde střihám videa. Jo, pracuješ. Jako okay, třeba okay. Sunárka. Jako třeba Black Rabbit? Přesně. Spodní prádlo nebo na ostro? A jako já nebo kdo? Co ty za otázky? Já spodní prádlo. Spodní prádlo nebo na ostro? Jako nemusíš odpovídat prádlo. Za sebe, můžeš tak jako... Spodní prádlo je... Tak obecně, jak já se zeptám, tak stejně obecně můžeš odpovědět. Jo, spodní prádlo. Nechodíš na ostro? Ne. Nikdy? Když jsem v plavkách jenom. Kousat si nechty nebo sedloubat v nose? Sedloubat v nose lepší. Bolt nebo Uber? Bolt teď. Nejlacinější, co? Mhm. Šalom. Šmátral nebo pátral? Šmátral. Hotovost nebo kreditka? Kreditka vždycky. David Chvátal nebo nejlepší je David Chvátal? Nejlepší je David Chvátal. Tak já ti moc děkuju za vyčerpávající odpovědi u našeho buď a nebo. Děkuju moc. Byl jsi skvělý dneska. Prosím tě, měl bys nějaký moto na závěr vzkaz světu, pozdrav. Hele, moto, jakoby na závěr. Jsme byli tak jako taky nevážný a teď je to vážný. Co je vážnýho? Já bych chtěl pozdravit vlastně všechny skatery a tebe, díky za super rozhovor. Tomáše, že to natáčí tady. A všem, co mě kdy pomáhali, nebo si se mnou takhle jako tak šli tou mojí cestou, tak bych chtěl poděkovat. Ale všem. Ne tak smutně, Davide, ne tak smutně. Nikdo neumřel zatím. Ty zatím se ještě neumřel, ale už nám tak do hodiny chci přeš. Do hodiny to stíhám, ale to je všecko teda, dobře. S tímhle motem zkazem se s váma David rozloučil. Pro tuto chvíli se s váma rozloučíme. Ten, kdo by si chtěl poslechnout pokračování rozhovoru, jak to má David jako režisér, jako fotograf, nebo jak David zachraňoval Stalina, tak si samozřejmě stačí předplatit náš kanál na Hero podcast jméno Skate Shop, kde se samozřejmě tohle všechno dozvíte. Já vám moc děkuju, že koukáte a mějte se nejlíp jako tady David. Čau, díky. Tam ti dali za stránku 250 euro. To mě připomíná jako minulý století. Do frýčka už jsem nechtěl fotit samozřejmě. Nechceš podporovat Babiše? Jako dohromady to bylo nějakých třeba 90 tisíc korun. Skoro kilo. Klipy, co jsem dělal, tak byly plus minus všechny jako zadarmo. Pak jako bytným ukážeš ten videoklip. Nějak přes ODS se to řešilo, že tam bude muzeum prostě nahoře Behlína a celý Stalin zbouraj. A kolik vypiješ Kuba Libre takhle? A chodili tam lidi jako DJ Vič, Pasta, Hacker. Řekl jsem mu kriplavě, ať si koupí Globus. Když to je vaše útok, jsem říkal prostě puto, že? Ty, jak si myslíš, že bude vypadat skateová komunita za 20 let? Podle mě Pavouk bude jezdit pořád a Tomáš taky. Jsme nějak odbočili od toho úplně. Trošku víc toho sebe, kdybych do toho dal, jako do té prezentace, do skateboardingu. Dobře, budeme na tom pracovat.